Bohužel život vedle radostí přináší i smutné a někdy až tragické události. Včera před televizními kamerami došlo hokejové utkání Košice Zlín k velké tragédii. A protože u toho byl přímo můj kolega Jan Slepička, který teď přišel k nám do studia, tak ho teď poprosím o slovo. Já myslím, že bychom se nejdříve měli podívat na tu situaci. Přišla v závěru utkání a takových je v zápase desítky. Následky, jak už si řekl, byly ale tragické. Zlomený první a druhý krční obratel a poranění míchy. Čajku operovali v košické nemocnici lékaři doktor Dušan Vanický a doktor Jan Karoli. Operace trvala 2,5 hodiny a ani po ní se kritický stav nezlepšil. Hovořil jsem před malou chviličkou, než jsem šel do studia, s ošetřujícím lékařem doktorem Klímou. Řekl mi, že stav Ludka Čajky je nadále velice kritický a že je v hlubokém bezvědomí. Samozřejmě, že už včera reagovali samotní hokejisté, plakali v kabinách jako malí kluci. A my jsme se dnes za některými reakcemi na tento případ rozjeli po Praze a volali jsme také do Košic. Dnes ráno reagoval na celou situaci i hokejový svaz. Reagoval, protože my jsme všichni velice otřeseni tou nešťastnou a krutou událostí, ke které včera na zimním stadionu v Košicích došlo. A rozhodli jsme se ve vedení hokejového svazu po dohodě se všemi ligovými oddíly na znamení naší kolegiality s Luďkem Čajkou, který v těchto chvílích bojuje nejtěžší zápas v košické nemocnici, nedělní ligové kolo zrušit, přesunout na jiný termín. V tuto chvíli nemohu říct na který, protože o sehrání tohoto kola, stejně jako i o, bych řekl, dalším pořadu utkání a některých dalších věcech, budeme jednat v pondělí. Budeme jednat mimo jiné i se zástupci nově vzniklé asociace hráčů, protože právě v souvislosti s touto tragédií znovu vstoupily do popředí některé v minulosti neřešené a nebo nedořešené záležitosti. Je to tragédia rodiny aj samotného Luďka Čajku, aj nás športovcov, hokejistov. A sme v takom stave, že nemôžeme pokračovať v líge, ale preto sme sa rozhodli, že nenastúpime k ďalšiemu kolu a s nami takisto 11 mužstiev. Tragédiu vidím samozrejme aj v zabezpečení nás športovcov, a síce v tom, že momentálne sme nepoistení a keď sa stane podobný prípad, tak je človek odsúdený na pomoc len najbližších. Žiaľ Bohu, prikračujeme vždy v našom štáte, v našej republike k takýmto rozhodnutiam, až potom, keď sa stane niečo takéto, čo je otrasné a hrozné. Jaký názor má na celou situaci reprezentační trenér doktor Pavel Vol? Já se domnívám, že by měla být okamžitě přerušena naše ligová soutěž. Měla by být navázán kontakt s naší státní pojišťovnou a měly být okamžitě dořešeny všechny okolnosti kolem pojištění hráčů. I když si uvědomuji, že v tomto okamžiku peníze nic nemohou vrátit, nejsou tím jediným řešením, tak se domnívám, že je to nutné už zejména proto, že všichni žádáme od hráčů sebeobětování, nasazení. Takže tímto bychom aspoň určitou jistotu pro hráče a jejich rodiny mohli zajistit. Připojí se také jednotlivé oddíly ve svých prohlášeních. Výbor hokejového oddílu TJ Zlín vydal prohlášení, ve kterém konstatuje, že pokud nebudou vyřešeny otázky pojištění hráčů, navrhuje všem oddílům a první ligy nepokračovat v rozehrané soutěži. Hokejisté dopravních staveb Olomouc vyzývají k následování všechny oddíly první české národní hokejové ligy. Mimochodem, zítřejší zápas dopravní stavby Olomouc, stadion Hradec Králové, se nehraje. Připojil se také hokejový oddíl z Vimperka. Těsně před vysíláním nám volal doktor Karel Zuska z legislativně právního odboru UVČSTV a požádal nás o následující informace. Od 1. dubna 1989 se podobné úrazy vrcholových sportovců považují za úrazy pracovní. Z tohoto titulu mají sportovci vůči ČSTV nárok na odškodnění podle zákoníku práce. Honzo, děkuji. Samozřejmě, že tyhle všechny věci
právní se budou řešit po neděli. Upřímně řečeno, nám se ani pořádně nechce pokračovat v tom našem pořadu po té, co Luděk Čajka bojuje o život v Košicích, ale musíme plnit naši zpravodajskou povinnost, a tak prosím o další příspěvek.